Teď bych se chtěl ještě věnovat jedné věci, kterou vím, že vy s vaším týmem děláte. A je to věc, která se týká hodně metaverza, nebo metaverza minimálně teď digitalizace, <laughs> jsou to NFTčka. Hmm. Vím, že vy jako tým BJP máte NFT sérii, budete ji teď vydávat, hmm. když tak se že můžete mrknout na, na Discordu BJP. Hmm. Uh, můžeš nám krátce, co o tom ty víš, jakoby o té vaší sérii říct? Takhle. Um. Logicky že to asi dělá tým lidí, jestli, se kterými nějak komunikuješ. Že jo, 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 přesně tak. Jsme, jsme vymysleli jsme to tak, že nebo dlouho jsme nad tím seděli, bylo tady hodně, hodně nabídek prostě tady na, tyhle, na, to, na ten NFT svět a mm -hmm. na to, jakými způsoby se ubírat, že prostě buď dostanu lové od nějakých sponzorů, udělám videa, fotky, tohle, oni to budou používat mm, prostě mm. a za to budu, za to já budu, uh, budu dostávat penízky a, a ale tím, tím způsobem se mně to prostě úplně nelíbilo, protože to je prostě fakt jako, jako jedno, jedno, jednosměrná stupenka prostě do toho NFT. Přijďte, tady budete kupovat obrázky, a věci, tohle. A mně se to úplně nelíbí. Já mám rád prostě fakt věci, když držím ve svých rukou. Mm -hmm. A s týmem jsme se domluvili tak, že, uh, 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 že vlastně, že to bude spojení toho online světa s tím offline světem, jo, mm -hmm, s tím mm -hmm. skutečným světem. Kresný. A bude to prostě určitě mířený na ty skuteční fanoušky, kteří prostě yeah. v, tom, v tom NFT budou a v, tady, v tom digi světě tam budou jakoby nějakým způsobem tam budou vědět prostě co a jak mm -hmm. a budou tam mít možnosti vlastně být, být v tom nějakým mým týmu, sledovat na tom mým Discordu vlastně. a, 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 a kupovat si tam vlastně, nebo kupovat jo, budeme to dělat touhletou formou, že prostě s formou jako jakoby tomboli mm -hmm. nebo nějakých prostě Výherních lístečků nebo čeho. Loterie, tam, taková. Loterie. Uh, budete moc, budou lidi moc jakoby vyhrávat uh, hmotné věci. Jo, realní, ať, už, ať už trénink, nebo věci ze zápasu, nebo lístky na zápas, nebo zážitky, prostě, nebo. Uh, pokecání, pokec prostě se mnou nebo setkání, tady tyhle, tady tyhle ty věci, jo. Uh, myslím si, že určitě tam budou i nějaké věci, co se týče toho digitálu, Jasný. A, jo, jo, čistě získat nějaké ob obrázky nebo tady ty kraviny, ale, ale furt se bude dbát důraz prostě na to, aby to mělo přesah prostě do toho jo. jo, do toho skutečného světa. A a z tohohle mám největší radost, že že tady tímhle tím způsobem to držíme mm -hmm. prostě furt takhle ve svých rukou a, a propojujeme, propojujeme to. Jo, ty vlastně seš součástí, že ten člověk, co si koupí to NFT, tak je za prvý součástí té komunity, těch fanoušků Jasně. a i vás a vašeho týmu vlastně. Jo. A zároveň teda má možnost vyhrávat, jak jsi říkal, trénink s tebou, tak. Jo, jo, setkání, jo. Jo, tam kusy gíru a... Jo. A zároveň prostě sledovat, co se tam bude dělat, ať tam budeme, budeme tam dávat třeba nějaký já, že tam budu dávat nějaký materiály nebo videa, mm -hmm, pusty nebo mm -hmm. něco z toho, co se kolem mě děje, prostě co se takový věci, které prostě nebudu dávat nikam jinam, že jo, jo a budou tam i prostě jako, jako jak, jak se tomu říká, takový ten jako ten obsah Bonusový. Bonusový obsah, no přesně. přesně. Je, je. Ten mimochodem taky budeme mít po této tý základní části, pak máme ještě 20 minutový <laughs> bonusový obsah na Patreonu, tak tam se pak ještě budeme bavit. Ale už je potřeba. <laughs> to už je potřeba. <laughs>